Chelskou skončila. Takže 3 minuty do konce toho klasického 90-minutového hracího času. Signalizace je jasná. Praporek míří na Janovič čtvrtkruh. Rohový kop pro Chelsea. A to je vítaná příležitost pro přesun Davida Luise a dalších vysokých, dobrých hlavičkářů. Jedna! Didier Drogba, kdo jiný? Mluvil jsem o tom, že Chelsea čeká na tu svou jednu jedinou šanci, která přišla v ten nejúžasnější moment pro fanoušky londýnského klubu. Opakované závěry nám ukáží, kdo nesplnil svoje úlohy při bránění největšího útočného nebezpečí. Vypadalo to, že Boateng se nechal Drogbou předběhnout.